No, takticky na půdce. Martin se tím pohybem neřekl, že tam bylo něco do té výroky. Ale to je ten Štěpán, ho už tam mě zařel Martin, ale pod tím pohybem, ne? Je poměrně, co je nepřistavěj na tobě. Tam musí být tlak.
Oni hrajou. Thank you.
jenom v té brankové zóně. Thank you.
Remisa de tenis.